Požádali jsme, nebo hasiči požádali o možnost jít do programu, kde znáš tady i rok vlastnost Vysočinu a získali dotaci na požární cisternu, na pitnou vodu. Víme všichni, že tento problém s pitnou vodou nám může začít na stop kdykoliv. Cena 3 miliony 700 tisíc a dotace je na to 90%. Takže pro nás to bude zajímavá věc. Co se týká nějakých věcí, co se týká komunikací, tak bych začal od ulici Záliškovy a ulici Novému světu. Celková částka v letošním roce určitě se tam začne stavět, protože začne probíhat výběrové řízení na kanalizaci, vodovod, chodníky, komunikaci a osvětlení. Celková částka 11 milionů 300 tisíc. Šli jsme do programu na úsporu energií a získali jsme dotaci 2 milióny 588 tisíc na zateplení naše hasičky. My jsme do toho dali samozřejmě ještě výměnu střechy, protože pokud nám do budovy bude pít, tak zateplení nám asi nic platné není. A přidali jsme k tomu samozřejmě ten nutný výtah, protože starší občané, kteří tam chodí, opravdu dost si stěžují ty schody příkraví, ty už lidské. Takže tato cena je 12 milionů 500 tisíc odhadnutá. Další komunikace, kde bychom mohli dostat dotaci a všichni tu komunikaci dobře znáte, možná po ní někteří teď jezdíte na parkování do Svitu, je ulice Podstrání, která je opravdu ve špatném stavu. Cena celé této rekonstrukce bude 11 milionů. Asi 5 milionů dáváme na údržbu chodníků a komunikací. Sedíme v Jupiterkovo, nemohu opomenout, 1 200 000 na projektovou dokumentaci, na koncertní sál, výstavní sál a lokovou scénu, 2 miliony 200 000 na klimatizaci do kina. 1 500 000 chceme pokračovat v chodníku na ulici Vrchovecká, takže mělo by se pokračovat v tomto chodníku. Tak jak jsem uvedl v letošním roce, že si každý zasloužíme šťastný život, tak si myslíme, že si zasloužíme i důstojné rozloučení. Proto jsme se rozhodli, že v letošním roce představíme smuteční úřadní síň, trošku nás do toho nutí i zákon o pohřebnictví, za 15,5 milionů tato akce bude. Chvíli to tam nebude fungovat, využijeme asi jak v minulosti možnost špitálku a úřadu, které byly v této síni. Další z takových větších je restaurování zdi na staré bytově, kde se nám začaly loupat u některých hrobů zdí, tam je potřeba udělat nějakou revitalizaci. Začneme s projektovou dokumentací na akvapark. Cena 2 miliony korun na projektovou dokumentaci územního povolení zatím v letošním roce. 900 tisíc na projektovou dokumentaci na výstavbu rodinných domů, jsou to inženýrské sítě v Líništích, kde bychom chtěli opět pokračovat, neboť nemáme žádnou stavební parcelu a žádosti je doopravdy hodně. 8 milionů 164 tisíc je komunikace a inženýrské sítě v bývalých technických službách, tam to teď probíhá. Je to část, která bude na dokončení v letošním roce. Protože hygiena nás tlačí, že rolba, kterou používáme na zimním stadioně, už neodpovídá. Je to plynová rolba, všude už teďka se musí zavádět elektrické rolby. Budeme muset koupit novou rolbu. Cena rolby je 3 miliony 800 tisíc. Budeme snad žádat nějakou dotaci, aby se tato částka snížila. Dokončení komunikace na nábřeží, ta nás pálí všechny, protože kdo tam tudy chodíte, jezdíte, vidíte, že opět jsou tam díry,
Takže na jaře by se to mělo dokončit, zbývá tam 6 300 000 na ukončení této akce. Do sportu dáme v letošním roce na činnost 6 600 000 a asi 6 milionů na rekonstrukce a úpravu školských zařízení, co jsou třeba světla na druhé základní školy, nebo 2 800 000 je oprava kuchyně na mateřské školy sportovní. Takže to jsou takové ty největší částky, které v letošním roce budou. Je jich tam víc, některé jsou zařazeny v základním rozpočtu. Jen pro zajímavost bych vám chtěl říct, že 24 miliony, asi 200 tisíc použijeme z vybraných pokut, které nám jdou z dálnice. Možná nikomu se to nelíbí, nás to trošku těší, že můžeme za tyto peníze spravovat komunikace, chodníky v našem městě. A zatím se nám daří tyto pokuty vybírat, tak věřím, že na jaře, kde budeme mít další 3 radary, jsou to radary, které jsou samozřejmě na dálnici, netýkají se tady našeho města. Jsou to lidiči, kteří překračují rychlosti na dálnici. Samozřejmě jsou to i naši místní někteří, ale místní ví, kde ty radary jsou, tak potom se chovají trošku jinak. Takže to je asi tak zhruba všechno, co bych vám řekl o investicích na letošní rok. Je toho hodně, čeká nás hodně práce, uvidíme, jak se nám všechno povede.